diváci, s radostí a na vyžádání diváků bych ráda přivítala ve studiu naši milovanou, oblíbenou doktorku Hanu Sarblochovou. Ahoj Hani, buď u nás vítána. Ahoj, děkuji. Diváci jsou určitě napjatý, jaké bude dnešní téma, protože pokaždé to téma je tak zajímavé, nebo vůbec ty témata jsou tak zajímavé, ale já myslím, že dnes to budeme maximálně korunovat, jelikož to téma je Boží království v Čechách. Můžu to tak nazvat? A na Moravě? A ve Slezsku? Můžeme to nazvat Boží království podle proroctví ve středu Evropy. Přímo ve středu Evropy, tak. Kom spadají všechny tyhle jmenované teda v podstatě země, které si uvedla. Já už se nesmírně těším. A sama o tom moc nevím, takže tentokrát budu hlavně hodně naslouchat. Dobře. Tak děkuji. Ono to takové aktuální, tak jsem vlastně téma zvolila, protože jsem té naposledy mluvila o templářích. A říkala jsem, že oni byli nositelé takové té boží, jaksi toho, té standardy. A když ztratili vlastně tu možnost ty věci projevit v Jeruzalémě, vlastně ztratili tu svatou zem, tak se nějakým způsobem potřebovali s tím vyrovnat po svém. A najednou jakoby se hledá způsob, jak vybudovat Boží království, protože vlastně nějakým způsobem to jeruzalémské, to tamto v tom místní, že jo, kolem Božího hrobu, který křesťané vlastně chápali jako střed světa, mizí. A já jsem už tady několikrát vyprávěla, možná nebo jenom jednou, o tom, že my známe tu historii z doby Karla IV., který vlastně opravdu se pokusil jako přenést ten Boží hrob a ten pupek světa k nám, teda do středu, teda do Čech. Ale už se moc neví o tom, jaký vlastně ambice nebo jakou výbavu měli naši starší králové, co vlastně měli za úkol. A že vlastně oni byli již dávno jaksi tímto posláním vybavení, akorát díky různým způsobům, že vlastně buď to byly ty dějiny zamlženy, anebo vlastně ty králové byly zabiti třeba jako Přemysl II. Na Moravském poli. Jakoby ta jejich role tak trošku než by úplně zapadla, ale není tak jakoby glorifikovaná, jako to, co děláme kolem Karla IV., který se vlastně nějakým způsobem ošetřil a nejenom on, ale i ta politická scéna s tím takhle jako pracovala. Takže když to nazvu, tak vlastně naše země, na počátku to byla Morava, že spíš víc na východ, od počátku nesou punc vládců, kteří jako jsou potenciální nositeli proroctví, že takzvaný Nový Jeruzalém, ale to nebyl tady Nový Jeruzalém, spíše Boží království, bude časem aktuální ve středu Evropy, čili, jak se říká dneska docela módně, že to bude prostě jaksi v kompetici západního slovanstva. Což znamená, že vlastně v kompetenci. To znamená, že vlastně najednou se nám to všechno pospojovává, to nejstarší, jako vidění toho vlastně odkazu. A musíme zabrousit vlastně do té nejstarší éry, teda samozřejmě křesťanské, já tady řeším teda jako poslední eon ryb, křesťanskou éru, neřeším předtím tu éru pohanskou, která také měla svoje, ale musím tady to provázat, protože Slované jako takový, svým způsobem vlastně, kteří vlastně my známe tu sérii králů až teda od Velké Moravy, také byli jakýmisi nositeli té svaté krve. O tom se moc neví, nejsou k tomu žádné doklady, nebuď to dokázali germánské země jakoby velice opravdu smazat ty historické prameny a ty kroniky. Takže my vlastně, když já vycházím, jak bych doložila tu vyvolenost tohoto území, tak začínám vlastně ve Znémské rotundě. Ve Znémské rotundě je velice specifický výjev, kde máme krále nebo knížete, to už je jedno, jak to nazveme, který drží vlastně symbolický kostelíček, čili jakoby teda zavádí křesťanství, už to je teda Rostislav. A naproti němu stojí žena, která nese pohár. Ten pohár je vlastně jakýmsi kotlem plodnosti nebo pohárem hojnosti, jako to měli Kelti, Slované, čili je to svatý grál. Je to grál země, čili grál je tady chápaný jako prostě ta obrovská plodnost a dary země, čili kotel hojnosti. Tato žena je spojována buď to s manželkou Rostislavovou, ale ona také to může být jenom kněžka symbolická, která zastupuje symbolickým obřadem teda tu zem, jako magii té země. A také tam je vlastně ten obřad vyorání první brázdy. Kosmas to potom spojil samozřejmě s Přemyslem Oráčem, neboť ty dějiny upravil pro potřeby Čechů. Ale ve Znémské rotundě je vidět, že ta vyorání první brázdy nesouvisí s žádným prostě oráčem, který by tam měl nějaký svůj statek. Ale je to symbolické vlastně takzvané rádlo slova, kde vlastně se země
první jarní brázda symbolizuje vlastně panovník se znovu žení se svojí zemí. Jakoby tu zem oplodňuje, takže vlastně brázda, do níž vlastně se vlastně nasype semeno, obilí a pak se zalije tady vodou, tak to jsou naše Velikonoce. Z toho vlastně vyplývá, že ty pohanské oslavy, které byly spojovány s oslavou zemí jarními svátky, se potom stávají těmi velikonočními později. Že? Ale v době éře vlastně Velké Moravy to ještě mělo takový ten charakter toho obřadu Hyros Gamos, se prostě panovník vlastně žení se zemí a tu zemu zastupuje kněžka, tak kněžka vládne magickými schopnostmi země a drží symbolický pohár hojnosti nebo mísu hojnosti. To mají i Kelti, kterými se hovoří o kotli nesmrtelnosti. Jo, a tady vidíme, že vlastně ta první symbolika se objevuje tady už jaksi u našich prvních vlastně mojmirovců, protože tento kotel hojnosti nebo mísa hojnosti symbolizuje grál. A ten grál, jak víme, má mnoho podob. A my víme, že vlastně celé to končí, ta historie vlastně nejenom Karlem IV., který vlastně bude Grálský hrad, nějakým sem a templářskou historii, která pak ji provážu, ale nakonec se vlastně končí tím, husité mají kalich jako symbolický jaksi model na svém praporce, bojují za jakési ideály božské. A to celé vlastně pak můžeme vidět jako zakončeno totální porážkou na Bílé hoře, ale o ty nechci teda mluvit, jo? To je taková ta koncová fáze, kdy vlastně ta boží idea je zaslepená tou následnou rekatolizací. Takže začala jsem na Velké Moravě. Co to znamená v praxi? Že tady musí být něco, co naše země jakoby vyvolilo, nebo jak to mám nazvat, jako to, jako je ve vzduchu. Že? Vždycky si ve vzduchu je, že nějaká lokalita má jaksi význam. Ona i ta Praha má už starší proroctví, že? Podle těch jako různých tedy védských a tak dále, ale to taky nechci probírat. Já půjdu rovnou z té Velké Moravy, která má tradici vlastně velice prastarou, a která dává vzniknout vlastně jakoby i té syntéze teda Čechů a Moravanů, což nám ta rotunda ukazuje. Jak se vlastně ta legenda, nebo jak se ta grálská symbolika a ta vlastně ta, to proroctví přenáší do Čech? To je docela důležitá jakoby historie, kterou vlastně moc neznáme. Mě to vlastně se pospojilo taky až v poslední době. Zajímavé je, že v Znojemské rotundě máme symbolické první panovníky té křesťanské země, čili takzvaně Čech. To znamená po převedení teda vlády z Velké Moravy, nebo tam došlo k nějakým událostem, které tu zemi paralyzovaly, se převádí jakoby moc královská do Čech. Čili vlastně se Znojma, to bylo vlastně jakési sídlo Mojmirovců, tam z nekropolí, po těch všech prostě jaksi politických a různých vojenských taženích se časem etablují teda vládci v Praze, že? Čili Přemyslovci. No jo, ale my musíme si ještě říct si jednu starší historku, že vlastně na počátku ti vládci nebyli Přemyslovci. Tam nebyl žádný Přemysl Oráč. To je taková ta už kosmová prostě představa, jak on to chtěl jako dál těm Přemyslovcům, jak se ustanit tu jejich historii, protože každý rod, který se ujme nakonec vlády v zemi, si upraví svoji historii, aby to bylo pro lidi líbivý, aby tam jako zdůraznili svoje vyvolenost a takovouhle věc. Takže v té rotundě tam máme na počátku tři rody, které se tam různě tady jaksi ukazují díky tomu, že ti panovníci nesou štíty a ty štíty mají heraldické motivy, mají tam nějakou symboliku. A to proto je Zvolenská rotunda jediným zdrojem, autentickým, který nám dokládá, jak vypadaly naše rané dějiny. Mm-hmm. Že to nebylo tak jednoduché, že tam nebyl Přemysl a k tomu teda pak na konci Boleslav a tak dále. Tam vidět, tam byly tři rody. A já sleduji právě výhradně tři rody, které vlastně my známe i jménem, a to jsou Vršovci, Slavníkovci a samozřejmě budoucí tedy jaksi Přemyslovci, kteří tak se nenazývali, to je jako spíš pozdější název. A když si představíme, že se v té první linii teda těch panovnických vlastně rodů nebo těch vládnoucích rodů knížecí objevují pravidelně, jak říkám, Bodec, to jsou budoucí Přemyslovci, Šikmý pruhy, to jsou teda Vršovci a symbol růže, tak už tady máme vidět, že vlastně na počátku ty dějiny byly vlastně střídáním různých rodů. A vlastně ta historie o tom Václavu a zavraždění je až vlastně, jaksi, jako by tam se vynechaly některé pravdy. A ukazuje se, že vlastně Václav nebyl vůbec Přemyslovec, ale protože drží standardu, nebo drží vlastně štít s těmi šikmými pruhy, tak ho musíme logicky teda přiřadit těm Vršovcům. A když vidíme, že vlastně předtím teda panovník nese štít teda s růží, tak se musím bavit o vlastně rodu, který nese erb růže. A my známe rod růže. Přece oni se nám potom ukazují jako budoucí jaksi páni z růže, že jo? Kteří vlastně se... Ne, Rožumberkové. V tady bylo pět větví a Rožumberkové jsou takový poslední dravci, kteří to ukořistili veškerou tu prostě glorielu tomu rodu, teda hlavně pánu z Krumlova. To znamená, že... A víme, že Vojtěch z nějakých pramenů
vlastně nesl na svém jaksi praporci červenou růži. No co to znamená? Ale že my jsme tady trošku oklamáni tím kosmou, kdy nám by říkáno, že jako ty rody vlastně nějakým způsobem tady nevládly, ale my vidíme, že vládly. A teďka pozor, proč to říkám? Protože ty rody, aby mohly mít toto jaksi pomazání, aby se staly rodem, který nese královské dary, tak musí mít tradici, která opravdu je prastará. Ale musím říct si, že tu prastarou tradici nesly všechny ty tři rody, ale prvotním rodem, který asi navazuje na tou velkomoravskou tradici, byli Slavníkovci, budoucí páni z růže. To znamená, že růže ale je symbolem velké bohyně. Já jsem hovořila o kněžce, která drží kotel hojnosti, naproti s ní vlastně král země, který se s ní žení symbolicky, a symbolem velké bohyně je růže. To je mariánský symbol budoucí. Takže kdo pak asi nesl grálské pokrevenství, pokrevní spojení, než ženský rod růže, který dával v podstatě jaksi grálské pokrevenství mužskému rodu, který se stává vládnoucím, protože grálská krev se nese přece po ženské linii. Grálská krev pochází ne od Ježíše, ale od Máří. To znamená, že ženská linie nese to pokrevenství. Čili vidíme, že tady najednou nám jaksi vymizla kapitola důležitá z našich dějin. Kdo je ten rod růže? Kdo jsou ty Slavníkovci? Proč si myslíme, že by těm vyvražením oni zanikli, když víme, že ženská linie je ta, která nese pokrevenství? A proč se najednou stává rod vládců, vlastně růže, že jo, tak dominantním v celém království? Protože oni toto pokrevenství jaksi nesou. A jejich partnery jsou budoucí Přemyslovci, neboť vlastně ty Vršovce s Václav vyvraždí. Takže máme tady dvě linie, když vyvraží se Vršovci, že jo, svatý Václav, tím končí v té linii genealogické vlastně, nebo v té vládnoucí linii vláda. Václav byl poslední v tom jaksi rodu, který byl tím zaslepen, on nese ty šikmé pruhy. Z toho se pak rozrozují další rody, které mají šikmé pruhy, čili budoucí vlastně Hrabišici, Rizmberkové, čili další rody, které jsou potom jako vládnoucí v době Karla a Přemysla, které ale nesou v sobě tu zradu, ten fakt toho vyvraždění, čili jakoby celým rodem se nese msta. Když to řeknu jednoduše, všechny rody, které byly zaslepeny, jak tedy Slavníkovci, tak tedy Vršovci, vlastně v nich bují msta za to, že byly jaksi z vlády odstraněny. Čili naše země jsou zatíženy touto jakoby rodovou mstou těch, kteří byli, říkám to, protože to právě potom způsobuje ukončení toho Božího království. To je taková důležitá úvodní jako sekvence. Když to zhrnu ještě jednou, tak rod růže, Slavníkovci, budoucí teda rodě z růže, nejslavnějším k těm rodům patřil rod z Krumlova, pánu z Krumlova, a rod z Hradce, ty ostatní jsou až tedy druhořadý, včetně Rožumberku. Oni pak jenom si uzurpují tu pozici až v renesanci, nebo ještě dříve. Najednou nese odkaz grálské krve. Proto se stávají manželkami. A protěžkem je vzniknuvší rod Přemyslovců, kteří samozřejmě nějakým způsobem se nejmenují Přemyslovci. A to všechno vlastně... Jak se tenkrát jmenovali? Měli vůbec nějaký název? To se těžko to říci, protože v podstatě jako žádný historický záznam na to neupozorňuje. A vlastně víme, že je vůbec problém, jakoby je podle v těch pramenech historických vlastně vůbec jaksi vyhledat, protože oni nemají žádný konkrétní. Oni určitě měli, ale já si myslím, že nějakým způsobem to asi nějak muselo vymizet. Není normální, aby vlastně rod, který vládne v zemi, neměl jasnou historii, jak k tomu jménu přišel. Proto vlastně přichází Kosmas s tou legendou o Přemyslu Oráči, protože toto se vůbec netýká, tato historie se týká vůbec Čech. Že? Legenda o Přemyslu Oráči se týká samozřejmě Velké Moravy. To je ten rituál, kdy vlastně Rostislav dělá první brázdu a kněžka, která tam vlévá teda vodu a dává tady obilí, je vyobrazena v té rotundě jako jeho kněžka, partnerka. To je vlastně rituál, to vůbec se netýká žádné historie toho rodu. Takže vidíme, že vlastně to muselo být nahrazeno nějakým způsobem. A mě by moc zajímalo, jak vlastně vůbec, jak oni byli historicky označováni. To asi je zřejmě, ale to neznám. Jo. Prostě nějakým způsobem tady nějaký zvláštní vákuum. Už to mě vždycky upozorňuje na to, že ta přemyslovské počátky jsou zatíženy nějakou chybou systémovou. Ale to není důležité. Teďka je hlavně, aby jsme věděli, že se nám tady vlastně ty dějiny jaksi tvoří, nějaké poselství nám jde z dávné doby ze slovanského sektoru. Pak se vlastně chopí tedy vládnoucí vítězný rod,
knížecí, později královský, tedy v Čechách. Opustíme Velkou Moravu, tedy opustíme tedy ten dvůr a rotundu, kde máme tyto dějiny vyobrazeny. Budeme samozřejmě ještě vzpomínat také na Svatopluka a jeho prostě roli, ale to bych viděla spojenou potom se spíš těmi dalšími věcmi, ale to není důležité. A pojďme se přenést do Čech, kde tyhle ty rody také přesídlí. Víme, že vlastně ty všechny ty rody, jak Růže, tak Přemyslovci budoucí, tak tedy Vršovci, mají původ na Moravě. To vlastně je šlechta, která prostě doprovází Bořivoje do Čech. Takže musíme si uvědomit, že všechny tyto vládnoucí rody mají svůj původ na Velké Moravě. To je důležité. A tím provazování se s místními knížecími rody vlastně to provazuje. Čili tady je prapočátek toho, že naše kořeny, naše vládnoucí kořeny jsou na Velké Moravě, což se pořád se snaží, jakoby, jak se snažili Přemyslovci, jakoby zaslepit. Aby nebylo zřejmé, že oni vychází odsud. Já o tom jsem už taky mluvila. Co to proroctví? Pokud tady je jaksi nějaká představa, že vládnoucí rod na Velké Moravě, který vlastně má vazbu na Byzanc, což byl vlastně Rostislav, pojímá za své prostě manželky ten rod, dejme tomu ženské protějšky, které mohou mít vazbu na Byzanci, tak se nám ukazuje, že nadarmo můžeme chápat to, že tady tudy teče královská krev. Že vlastně po ženské linii z Byzance do Velké Moravy teče královská krev přes ty manželky. A pak si dokážeme vysvětlit, proč se říká, že svatý Václav je vlastně jako držitel královské krve. No protože totiž svatý Václav jak si přichází samozřejmě z té Velké Moravy. Jeho maminkou nebyla Drahomíra, jeho maminkou byla prostě byzantská šlechtična, nebo jdeme tomu, nebudu říkat takého původu. A najednou vidíme, že naše dějiny jsou úplně rané jiné, než se nám předkládá pomocí Kosmy, jeho kroniky české. Co to znamená v praxi? Že královská krev, která byla do Čech přinesena po mužské linii, tedy tím rodem Vršovců a zaslepena vraždou Václava, ovšem přežívá v ženských, jaksi v ženské linii pánů z Růže, nebo teda budoucích pánů z Růže. A musíme se orientovat najednou na ten rod Slavníkovců, držitelů tedy té královské krve, a k tomu tedy jaksi budoucí z toho se rozrodí všich teda rodů Růže. A to všechno tvoří začátek toho proroctví. Protože podle proroctví nějakým způsobem samozřejmě držitelem krve svaté, která tvoří základ svatého království, musí být samozřejmě, jak bych to řekla, jako zdroj grálu je ženské luno, zdroj plodnosti je země. Je to vlastně jaksi matriarchální odkaz, který je vlastně najednou ta patriarchální společnost člověka úplně vytěsní. Tam už se hovoří pouze o krvi, poháru Ježíše. Čili když to zhrnu, a aby to bylo taky trošku srozumitelné, já jsem možná to zamotala trochu, že teď se už dívejme na ty naše dějiny, jako ten přenos té Velké Moravy, přenos té krve, tedy pro té ženské linii do rodu Slavníkovců, přenos té jaksi mocenské struktury přes rod budoucích Přemyslovců, ale víme, že držitelem svaté krve byl svatý Václav, čili ne předchůdce, vlastně ne Přemyslovci. Proto oni potřebovali ho zabudovat do svého světeckého nebe. Protože my víme z Lodenské rotundy, že on není držitelem erbu budoucích Přemyslovců, on drží erb Vršovců. Takže vidíme, že do Čech přechází krev po ženské linii rodu Slavníkovců budoucích a po mužské linii se rodem spojený s Vršovci. Ani jeden z těch rodů není spojený přímo tady jaksi rodově s Přemyslovci budoucími, ale oni se provazují. Takže musíme říct, že všechny ty tři rody se na počátku provazují. Je velký zájem o ženy z Moravy, protože tam je ta tradice teda té grálské krve. A proto vidíme, že v té prvotní fázi, to dámka rotunda, vlastně my tvoříme takový atanor všech rodů, aby tady to pokravenství grálské bylo. Čili to je ta důvod, proč vlastně se takzvaně grálská krev křesťanskou cestou přes nějaké jakoby tyhle ty jak si s tou spolupráci českomoravské k nám převede. A Přemyslovci, kteří si vlastně pod svá křídla, jak si vemou teda Václava, tím vykazují svůj grálský původ. Ovšem, to je jakoby právě ta práce toho Kosmase, který také to zavadil, aby to bylo evidentní. No jo, ale my musíme hledat tu grálskou krev pořád u těch rodů, které byly jaksi od té vlády, jak se vyhnání, to znamená Slavníkovců a Vršovců. Ale to teďka nebudeme probírat, pojďme teda k tomu proroctví. Co to bylo za proroctví, které nám říká, že naše země nebo střed Evropy bude mít jakousi funkci držitelů božích pravd
A proč jsem teda najednou po té době, když vlastně se svatá zem je obsazila Turky, proč k nám začnou se stávat templáři? A proč najednou dochází k tomu, že se dává českým panovníkům jakási aureola posledního císaře? Co to znamená? Protože když se začaly vlastně první výprava křížová, je spojována s vyhlášením nebo došlo k zhanobení Božího hrobu. Myslím tím Jeruzalém Ježíšova hrobu. Což vlastně vyprovokovalo reakci křesťanstva z Evropy. Papež to posvětil a byla vyslána první výprava křížová, která měla za úkol ten hrob osvobodit. A bylo evidentní, že pro křesťanstvo tehdejší éry, to nějaké, nevím tomu, konec 17. století, počátek 12. je centrem jejich světa Jeruzalém. O tom jsem mluvila. Osa světa, nebeský žebřík. Čili pokud někdo má mít roli Božího království, nebo má tu funkci mít, tak musí ale v jeho jaksi středu stát pupek světa, což je vlastně, tady to byl Jeruzalém, Boží hrob, a nebo to musí být nějaké výrazné proroctví, nějaká starobylé proroctví, které říká něco o tom, že v této zemi povstane poslední císař. Pominuli tu myšlenku Karla, který ale až ve 14. století převádí Boží hrob a osu světa a pupek světa na Karlštejn a poté potažme do Prahy, tak ještě ale před ním tuto myšlenku mnohem dříve drží jeho předchůdci přemyslovští. Já jsem teďka skočila teda už přemyslovcům, nebo jsem se vypořádala s tou jejich jaksi vyvoleností přes svatého Václava, čili oni drží tu krev symbolicky tady díky sňatkům s ženami růže. A také vidíme, že vlastně páni z růže z Krumlova a Přemysl jsou v příbuzenském vztahu. Že? Tady potom chápem, proč závis Falkenstein najednou prostě má ambici stát se králem, nebo Rožumberkové později, protože oni mají vzájemné provázání příbuzenské. Jo? Tak to říkám, protože tady je ten důvod. Ale mnohem podstatnější to musí být, aby to bylo celosvětové. V 12. století se objevuje mystik, se Joachim. Já jsem o něm už mluvila ve styku s Vilemínou českou. Joachim, který se stal opatem cisterciáckým ve Fiore, který ovšem, jako víme, že cisterciáci templáři jsou provázaní. Oni to je vlastně mají jednoho duchovního zakladatele, bílého mnicha Bernarda z Clairvaux. A zatímco jsou cisterciáci kolonizační řád církevní, tak templáři vlastně bojující řád ve svaté zemi. Mají vlastně, ideologie je podobná, akorát se rozdělena jakoby kolonizační, budující řád a ten, který jako teda chrání. No a podle tohoto Joachima z Fiore, 12. století, on přichází s myšlenkou, a která byla potom velmi v Evropě rozšířena a vlastně hlavně ve 13. století v době Přemysla Otakara II., že vlastně křesťanstvo nese tři vývojové etapy. První je starozákonní, ta je překonána, že to už zrození Ježíše. Druhá nová novozákonní, jenomže i Ježíš řekl pro křesťany informaci, že se vrátí jako syn člověka. To je spousta apokalypsou, že jo? Proto Karel má na každé apokalypsu, aby tuto éru jako uspíšil. A nastává třetí éra, která se nazývá éra Ducha Svatého. Což znamená, že křesťanstvo přejde do poslední éry, která bude vyvázána z materialismu, že jo? Toho bude to vlastně ten Boží království. A to je ten motiv toho Božího království, který vlastně se ale rodí nejenom díky Karlovi IV., ale díky vlastně tedy jaksi vládě Přemysla Otakara II., který byl vnímán, řekla bych, hodně velkou částí Evropy, jako ten poslední císař. Protože v té době ožilo dílo, které se nazývá Poslední císař. Je to syrská vlastně, je to syrská práce 6. století, která byla známa všem poutníkům v Jeruzalémě, že vlastně poslední císař bude panovník, který nějakým způsobem si nasadí vlastně jeho korunu císařskou, on obětuje Kristu, čímž vlastně se spojí s tou trnovou korunou a jako Boží panovník bude vynesen Kristem na nebesa. A tak se stane vládcem toho posledního eonu éry ducha. To byla představa. To byla vlastně Karlova touha toto vlastně jako zažít. Ale pro tuto roli byl zvolen Přemysl Otakara II., protože Přemysl Otakara II. Nastupuje vládu přesně v momentě, nebo v podobném období, kdy tento prorok, tento Joachim de Fiore, vyhlašuje ten rok 1260, že v Evropě se objeví poslední císař, který zachrání křesťanstvo před pohany, že? Převede do toho éry ducha a to bude ten, který udělá tu tečku a tím vyváže křesťany tedy z této
druhé éry. Jo, čili taková transformační jakoby jednotka. No jo. Takže celá Evropa se dívá na našeho českého krále Přemysla Otakara II., krále zlatého železného, který se stává vlastně velmi mocným, zlatým a železným, vládne mocí, je vyvolený, je pomazaný, má obrovskou vztah k zemi, je opravdu velice jakoby, jako očekávaný díky tomu proroctví. A my jsme se bavili minule, že... Jak je napadlo, že to je zrovna on? Protože on nastoupil vládu v té době a navíc to proroctví neříkal konkrétně, kdo to je, ale podle toho letopočtu, kdy má nastoupit a díky jeho obrovským úspěchům mocenským se to tak prostě spojilo. Je... Takže Evropa v něm najednou uviděla... Že za nimi nějaká boží síla. No protože ano, to oni díky těm úspěchům. Ano, přesně tak. A hlavně on se měl stát římským císařem. Že jo? On, kdyby ta nebyla ta jaksi opoziční snaha Habsburku, že jo? Kteří vlastně tomu zabránili, udělali vlastně císaře úplně z bezvýznamného teda Habsburka, aby právě tuto moc zastavili. Tak už se vidím, že už opozice už cítila to nebezpečí, tak zabránila tomu, aby se stala Přemysl takhle druhý vlastně tím římským císařem. On měl samozřejmě našlápnout, ten byl. Když to porovnám s výkonem vlastně Karla IV., tak Přemysl Otakar byl mnohem výkonnější. On zakládá města, skoro x měst zakládá, že jo? Samozřejmě probojuje se až k Jadranu, má se stát vévodou rakouským. Je to člověk, který byl velmi, velmi úspěšný. Jako tedy všechno dobil vlastní silou. On nespolíhal na templáře jako Karel. Čili když to porovnávám, dneska se teda považuji teda za jakoby opravdu nejmasivnějšího panovníka, nejvíc jakoby jsou nejvíc činám jakoby uvažovat, jak to všecko vydobl vlastní silu, byl právě Přemysl Otakar druhý. On opravdu to všecko vymohl jednak podporou své země, on byl velice velký vlastenec. V podstatě on opravdu nějakým způsobem cítil tu magickou podporu země. Řekla bych, že byl tak trošku pohán v tom smyslu, že vlastně vnímal, že ty věci, které jsou v souladu s jeho zemí, jsou jemu vlastní. A navíc známe přece od Viléminy České. Jeho neleubočná dcera Viléminy Česká byla vnímána v celé Lombardii jako vtělení Ducha Svatého. Mm-hmm. Takže tam se objeví ještě teda jeho dcera, která se potom odkazuje, až zemře, že chce být pohřbená prostě v místě vlády českého krále. A má tím na mysli od Savře Přemysla Otakara druhého. Že jo? Takže vidíme, že on byl velice důležitým. Naplňuje to proroctví s celým svým jako tělem a způsobem, že najednou to všechno vychází. Nastupuje ve správnou dobu, je velmi mocný, má se stát římským císařem, má vlastně jeho dcera levobočná, je uznána Evropou k vtělení Ducha Svatého, čili všechno to je připravené. Všichni očekávají ten přechod. No a najednou Moravský pole, zrada, protože on samozřejmě byl magicky ostřelován. To nebylo, že by to se ta jeho, já tomu říkám, že to byla taková, řekla, magická vražda. On by nedopustil nikdy, aby byl na tom poli, samozřejmě, jak se jako tak udatný panovník by určitě by nebyl schopen, nebo nebyl by, já tomu nevěřím, že by zahynul, jakoby normálně, klasickým způsobem, já tomu nevěřím. Když byl do té doby tak chráněn a veden, že jo? Tak musel být opravdu k nějakému nahlodání božské moci. Tady je potřeba se uvědomit, je to ta velká zrada. V čem spočívala jeho obrovská tady jaksi duchovní moc? Spočívala v tom, že on, my vlastně víme, že osud české koruny přemyslovské je nám zatajen, protože koruna přemyslovská vlastně nějakým způsobem zmizela. Po Morovském poli, kdy byl on zabit, že v roku 1908 najednou ta koruna mizí. A vlastně víme, že královská koruna je obrovskou prostě jaksi ochranou, má ochranou funkci. A podobně jako Karel pak to samozřejmě znal, tak on to pak vybudoval podobně. Karel se vlastně poučil, že jo, z té éry Přemysla, on se Přemysla velmi vážil, že jo. Pak vlastně Karel IV. Buduje novou korunu svatováclavskou, dávají taky ten trn dovnitř, protože taky zná tu legendu o posledním císaři, že on spojí trnovou korunu a císařskou, kterou odevzdá Kristu, a on bude, jeho duše bude vynesena na nebesa a bude vládnout s Kristem ve třetí éře křesťanstva na tom, v tom božím království, tak to vlastně Karel potom začne prostě na tom pracovat ve své vlády a bude k tomu ty podmínky za veliké podpory tady jaksi templářů a potom tady později oni ho opouštějí, takže taky to nevyjde. Když to tady řeknu ještě srozumitelněji, tak se očekávala tato změna u Přemysla Otakara druhého. Nikdo nečekal, že bude na tom poli zahuben. Nečekal, že česká koruna zmizí, že bude zcizena,
a kdo ví, jak s ním bude naloženo. A tím pádem mizí vůbec myšlenka toho, jakoby se, a 13 se vlačený první proces je, že upalování. Takže najednou ta opozice, která cítí tu možnost, že by se tady vlastně zrodila nová verze, vlastně tomu zabrání. Tak to je první pád našich národů. Tady vidím první, tady se začala Bílá hora, tady to začalo. Karel už to nemohl zvrátit. Jo. Karel už jenom se pokouší jako v rozvráceném pozdně středověkém světě ty věci jako napravit. Má obrovskou podporu, ale vidíme, že pak husické války a celá ta rekatalizační fáze potom po Bílé hoře, jako už to celé nastartované. Prostě, ale počátek toho pádu je na Moravském poli. Zradou někoho, kdo byl mu nejblíž a kdo vlastně měl také nárok na královskou krev. Tak se ptejme, kdo to asi mohlo být? To mě moc zajímalo. No, samozřejmě, k tomu jsou nějaké takové legendy, že to bylo nějaké jeho a tak dále. V tom si určitě hodí pár krála, viď? To mě teďka zajímá notně, protože pokud hledáme jako teda nějaký motiv zrady, tak musíme pak také uvažovat o tom, že je to možné třeba jakoby zpětně, jakoby to nějak jakoby vyčistit, nebo nazvat, nějak se tomu postavit a pochopit to, proč. A mi došlo, že celé to spočívá v tom, že tady od počátku dva rody, které měly královské pokravenství, bojují vlastně o jakési vládu v zemi, o to boží království. Já ti odpovím, v podstatě najednou po smrti Karla IV. A tak dále se Rožumberkové budují samostatné dominium rožumberské, falší smlouvy s Janem Lucemburským a Karlem IV. Najednou se jako chtějí úplně stát samostatnou jednotkou. No proč? Mají nějaký důvod, čo? Takže tím to napřímo odpovídám. My nemáme toho zrácení, nikdy ho nedohledáme. To se nedá na tom poli. Ale můžeme se na to podívat, jak se pak ty dějiny dál odvíjejí. Kdo zradil Karla IV.? Samozřejmě Rožumberkové. Musíme to chápat tak, že tady je jakási rivalita dvou rodů už od počátku toho vyvraždění. A pokud celá ta historie postavila na vraždě a na rodové mstě Slavníkovců, budiš, tak se pak ale musí očekávat, že jednoho dne v té nejvyšší mocenské pozici i ten svatý panovník, typu Přemysla Takhle druhého, a pak Karla IV. Bude zrazen, protože na počátku je ten vstup do systému nečistý. Takže naše boží království, zažehnuté vlastně už na Velké Moravě, přenesené do Prahy, poté uznané celým křesťanským světem za Přemysla Otakara II. A potom sledované celou Evropou za vlády Karla IV. Se vlastně takhle etapovitě prosazuje. A na konci je vždycky, jakoby to najednou nevyjde. A v tom je právě potřeba hledat ten kořen toho, proč to nevychází. Samozřejmě to je nějaká ideologie, že jo. A taky třeba skončila, ty věci se odvíjí jiným způsobem, nazývá jiný, úplně jiný směr, že jo. Ale my pořád jako bytostně, jakoby naše národy cítí, že to proroctví, které se týká našich zemí nebo našeho středu Evropy, je stále živé. Že to, že se to opakovaně vždycky to šlo a pak to zase nešlo, že se to prostě objevilo a zaniklo, to ale vůbec neznamená, že by to nebylo živé. Ale to, co já právě chci říct, že zatím všim, ale ještě se musíme podívat, že to není jenom o těch největších panovnících, tak je to vlastně o té síle toho lidu, která tady vlastně jako toho národa, že, který nějakou, nese nějakou pochodeň. A taky nám tam stoupně vypadly ty ženy. Že? A jsme se u těch žen a naposledy se mě ptala, co to bylo za ženu, která na Karlštejně vlastně nesla tady ten odkaz, která vlastně jaksi dělala tam ten zářič, který vlastně měl být odkazem Viléminy české, která měla přinést to podobenství božího vlastně království na Karlštejn. Tak jsem mi říkala, že mám ty výzkumy ještě nemám úplně hotový, že bych to nechtěla o tom teďka bavit se, protože to ještě nebylo. A já jsem s tím samozřejmě nad tím bádala. A je ta, dneska mi to už jako mnohem snáš, to chápu. Tady je rodová linie žen rodu Růže, které byly vlastně symbolicky řečeno, jako by to byla královská linie, třeba jako máme v Anglii, že Vivien, symbolicky řečeno rodová linie kněžek, tak také logicky v našich zemích byly rodové linie kněžek, které nesly, dávaly prostě vzniknout potomkům, ale Artuš, kteří vlastně potom vládli. Oni měli tu funkci vlastně těch duchovních kněžek, které vlastně držely tu energii v té zemi. To jsou ty skryté teda síly, které vlastně my nečteme, protože se o nich nepíše a protože mužská historie ty ženy nějak vytěsnila. Není to pro ně asi zajímavé, nebo to nechtějí třeba otajňovat. Já nevím, jak to je přesně. Ale v každém případě tady hledejme línii
žen, které mají vazbu na rod růže. Když se podíváme na, my jsme se bavila vlastně tady s tebou o té výlemině české dceři levobočné Přemysla Otakara II., můžeme si teď to pospojovat. Ona má potomky, že jo? Potomky, ženské potomky, ty nesou vlastně to poselství, že jo? Toho ducha. Čili naše země pořád jsou drženy ženskou línií kněžek, které se různě ztrácejí, objevují, někdy jsou prostě známé, někdy ne, které dávají panovníkům vlastně tu moc. Je to tak, že vždycky sílu panovníkovi dává kněžka. To ví všichni rytíři ducha, že v podstatě ta žena drží vlastně sílu toho muže v tom smyslu, když to není jenom bojovník, ale když to vlastně je opravdu duchovní rytíř. A takovým podobenstvím je Máří Magdalena a Ježíš v podstatě, že jo. Dodává před jeho jako odchodem na, teda na tu popravu, syn, která se dopala dobře, ale budíš, kdo mu dává sílu před popravou, že jo, dává Máří, kdo ho první uvidí, kdo korunuje a kdo vlastně pasuje Artuše na rytíře, že jo, jeho sestra Morgana. Čili vidíme, že tady pořád jakoby skrytě fungují ty ženy. A takže říkám to proto, že z této pokrevní linie těchto kněžek, vlastně Vilemíny a dalších, které navazují, se zrodila žena, která prostě přichází na Karlštejn. A už ti můžu říct i jméno, je to Magdalena. Já jsem ti říkala minule, že ona nebyla vychovávána v Čechách. Ona přichází vlastně oblasti Vitoraska, což je vlastně země, která byla spíše původně, teda takhle byla dříve v Čechách přečleněna. Je to vlastně území, kde Přemysl Otakara II. Velice mocně tedy jaksi působil, neboť tam měl zájem politický. A tato žena vlastně jaksi nese tu pochodeň toho ducha svatého po té prababičce, dejme tomu, té Vilemíny. A vlastně všichni oni ale vědí, že to se vědělo, kdo ty ženy jsou. A ti mužové je samozřejmě zvali ke svým dvorům, kde věděli, že oni je vlastně budou duchovně podporovat. Tak tato žena sem dorazila na Karlštejn a vlastně nějakým způsobem se stává podporovatelkou vlády Karla IV. V tom smyslu duchovní vlády na Karlštejně, toho Královského hradu. No a tato žena vlastně nějakým způsobem právě je tou skrytou hybnou silou toho Božího království, protože ty ženy nesou to Boží království vlastně ve svém pokravenství. To je ten královský příběh o králi rybáři, který je zraněn na pohlaví a nemá vlastně protějšek ženský. Země chřadne, vadne, všecko je suché. A musí přijít někdo, kdo se zeptá králi, proč chřadneš, kde je král. A on musí říct si, ano, tady není protějšek duchovní ženský. Ale to je taková ta legenda podobenství, které se ještě mohlo udržovat vlastně třeba ve středověku a pak zaniká v tomto modu. Tak to je možná taková, řekla bych, zrůzně sebraná jakoby z těch puzzlů historie toho Božího království u nás. A když si vezmeme, jak vlastně nám to celé po té éře Karla IV. Končí, že vlastně najednou se objeví hnutí velmi silné, které má v podstatě jaksi hlavní hymnu, kdo jsou boží bojovníci, kdo má kalich na svých vlastně standardách, kdo najednou jako Žižka přináší neskutečnou bojovou strategii, do té doby ne úplně jako rytířům známou, no logicky, tak kdo asi bude za tím hnutím? Že? Tak samozřejmě, kdo má nejvíce bojových technologií zmáklých ze svaté země, samozřejmě templáři, že? Tak já dneska už vím, že vlastně templáři jsou organizátory husického hnutí. A že Žižka, který vlastně, říká se o něm nějaké filmy, je vlastně jistě skrytě pod vlastně jakoby propojen s těmi, že odkazem toho řádu, že vlastně jeho předci a další předci jsou členy řádu. Proč se k nám templáři stahují po té, co vlastně jsou vytlačeni z Zlaté země? No oni totiž taky to proroctví znají. Oni u nás hledají ten grál, ale já nehovořím o tom poháru. Já hovořím o tom proroctví. Oni ho znali. A oni znali právě z toho svaté země tu syrskou legendu. Oni znali odkaz českých králů. Jako, to není nějaký, že to je jako během prsa. Že dává všechno velkou dává to logiku. Smysl. A dává že to oni, smysl, no, a proto najednou vidíme, že toto všechno jako máme podpořené vlastně od nějakého už prapočátku. Protože poutníci, kteří chodili do Jeruzaléma už nějakého 2. 3. století, že jo, tak nám tady putují z celého světa. Syrská legenda z 6. století říká, že poslední císař bude ten, který vlastně zemi převede v éru ducha. A najednou přichází další člověk, další prorok, v nějakém 11. století, 12. pardon, a tvrdí, že to bude v tomto roce a že to bude prostě císař, který se zrodí v Evropě.
A najednou tam prostě do toho vstoupí významný panovník, že jo, který s templářským odkazem je nějak provázan, ale pozor, oni i templáři selhávají. Taky to je vlastně otázka, že každá lidská složka tam vnese chybu systémovou. Takže já si nemyslím, že by templáři všichni byli nakloněni vládě Přemysla. Myslím, že jistě tam byly různé skupiny, takže ten konec 13. století, předtím, než je rozpustili, už jsou různé frakce, které bojují o vládu. Takže i ten Přemysl jistě zjišťuje, že se nemůže opřít o templářskou politiku, ale že musí prostě fakt sám za sebe. A to je to, co na něj obdivuhodného, že on není loutkou, jako třeba Karel IV., který pak se stává loutkou templářskou, ale to není loutkou ve špatném slova smyslu. On vyhoví tomu modelu, protože vlastně mu to přináší opravdu to správné poselství a to postavení. Ale Přemysl je prostě český panovník, který se nestane loutkou nikoho. Je to prostě opravdu svébytná osobnost. Proto čím dál tím víc cítím ten model, že tam je to naše prostě zakódované, to naše to pravé české nebo českomoravské hrdinství, jo? Že vlastně my se nenecháme nikým ovládat, ani templáři. I když to myslí s námi dobře, ale oni sem přicházejí a nejenom vidí zemi, která je prostě pro ně zaostalá, že jo? Protože oni přicházejí z Orientu, z Francie, tam to se nedalo tady u nás samozřejmě s tím porovnat, tady prostě, ale ku podivu cítí tu syrovost toho národa a zjišťují, že vlastně tady se nemůžou opřít o hmotu, jako na západě nebo v Orientu, ale o ty lidi, jo? A proto u nás tak masivně, a oni to cítí, že oni mají školení v tomto smyslu, takže oni to cítí. Takže jistě jakoby můžeme říct, jak je to moc dá myšlenka, že Přemysl takhle druhý se nenechá jim jakoby někam nastrčit. Něco jakoby jim vyhovit, když to nebude pro něho pravé. On sám je tím králem pomazaným, který tu věc prosadí tak, aby náš národ. No jo, ale vidíme, že najednou oklikou zrada. Takže přímo Čarost se nevyplácí. Myslím tím ta jeho, jaksi, ta smrt na Moravském poli. Byl tak mocný, že celá Evropa se ho bála, proto ho vlastně neodborně mumifikovali, nechal ho prostě vystaveného, pro celou Evropu, aby se všichni měli přesvědčit, že fakt je mrtvej. Protože tomu nikdo nevěřil. Oni nevěřili ty lidé, když věřili, že on je tím posledním císařem, že je fakt mrtvej. Tak ho nechal Habsburg mumifikovat, opravdu se už skoro rozkládali, že ho vystavovali, aby to všichni viděli. A to je ta opozice, která tady poprvé už zvítězila. A tady hledejme kořen toho našeho, jak to jde dolů, až teda po tu Bílou horu. Takže my musíme chápat ty věci opravdu, že to Boží království, které máme jaksi tady vnímat, jakože tato země má toto poselství, vnímat ve svém srdci a ne v mocných činech panovníka. Že jo? Že my jsme nositelé té ideje, jako to Boží království je v nás, říkal Ježíš. Proč ho hledáte venku? Že jo? To říkal Tomáš, tam jsou ptáci rychleji než vy. Proč ve vodě, tam jsou ryby rychlejší než vy? V sobě. Takže celá ta operace Boží království by měla člověka dovést díky naší historii, která ukazuje, že vždycky to selže. Když tam byli mocní panovníci a povolání a vyvolení a pomazání, stejně se objeví druhá strana, která tu možnost zaslepí. Takže nás to pořád vede pro to odkazu do nás samotných. Tak to taky řekla bych asi moudrý odkaz toho hledání Božího království, jak říkal Ježíš, že vlastně v nás. To je taky jediná šance, jak tady na zemi právě s tím systémem, kterým žijeme, přežít. Jo? Ten systém... Udržet ten grál. No, jenom jasný, tak to tady udržíme, protože určitě. Prostě v podstatě tady na zemi zrovna světlo nevládne, když to řeknu jednoduše. No nevládne a čím dál tím má možnosti vlastně se prosadit, protože ty věci jsou opravdu utemované. A proto je potřeba ty věci vnímat opravdu jiným způsobem. Nehledat to externě, ale vnitřně. Není to jednoduché, čím dál tím horší, že jo? Ale a když to tak vezmeš, no. Tak vlastně ta energie toho grálu tady přetrvala. Přestože teda Karel se ještě snažil to pozdvihnout. Karel udělal obrovskou práci, abych se byla spravedlivá. To bylo opravdu naprosto, jakoby, Karlova doba, opravdu to, co se prostě jakoby poškodilo v době Přemysla, ano. On opravdu velkoryse a naprosto nadstandardně vynesl, takže jako všecka čest. Ale já jsem chtěla toho Přemysla jakoby porovnat, že on to fakt vybojoval vlastním. Ano. A Karel to vlastně svojí moudrostí nějakým způsobem jakoby přijal a zabudoval. A ty panovníci jakoby dvě polarity. Mocný panovník rytíř, který opravdu nechá ovládat. A někdo tak vlastně řekl bych rafinovaný, až jako vnímá ty věci politicky, že nemusí bojovat, on to dostane silu svého ducha. Jo. Takže to jsou dvě polarity panovníka. Oba jsou prostě pro naše dějiny naprosto skvostný. A myslím, že takovouhle dvojici panovníků bych každému národu přála mít.
Pokud to proroctví teda kdysi dávno vzniklo, tak přestože fyzicky zaniklo, tak energeticky by mělo stále existovat. Ano, samozřejmě. To jak to vidíš teď v současné době? Teď vlastně uzavíráme 400 let od vlastně toho, té doby temna, nebo prostě od Bílé hory, kdy vlastně tomu období říkáme doba temna. Stav se tady ještě zhoršil. To my všechno víme. A jak to vidíš teď, když vlastně jedna dlouhá etapa se uzavírá, dejme tomu té doby temna, letos, jaký ty máš pocit, co se bude dít dál, nebo co se může dít dál, nebo jak... To taky ty dneska dávat, jako dneska, když člověk to porovnává situaci, která vlastně nastává, která je postavena celkem na lži, celkem všechno, to je vlastně čím dál ta lež má teda, jakoby teda větší váhu a ta manipulace, tak nějakým způsobem člověk by skoro až ztrácí jakoby důvěru. A proto, to se může zmínit. Ale neříkám, že by to bylo tak, ale říkám, že ji skoro až ztrácí v ten systém externě a znovu to opravdu navádí k sobě. Já bych řekla, že ten tlak je tak obrovský, že my musíme opravdu mít toho Boha a tu víru a to Boží jiskru v sobě. Když mít budeme, tak nám nemůže tady nějaký diktovat podmínky. Takže pokud toto nastane, tak my jako národy to vlastně vyzáříme a tím to vlastně celé prostě vznikne, protože my nemůžeme čekat externí zásah. Samozřejmě může tady být takhle ještě důležitá věc. My jsme navigováni. My jsme moci navigováni, jak řekla bych, z vyšších božských sfér. Máme obrovskou navigaci, takže řekla bych, že pokud toto místo nebo tento náš jako sektor má mít nějakou takovou funkci, tak to je prostě celé ošetřeno. Je to osudově dáno a spočívá to v tom vyšším vedení. A pokud my to uslyšíme, to znamená, půjdeme k sobě a budeme to, tak potom opravdu to celé se děje skrze nás, a řeknu trošku malinko tak neodborně, nezávisle na nás. Já jsem zjistila takovou moudrost v poslední době, že já, když jsem otevřená, mám dobře nastavenou, tak i slyším, najdu správný lidi a ono se to děje skrze mě. Já tam nemám ten záměr. Já mám záměr dělat toto, ale já to neorganizuju. To není moje ego, které to organizuje. Já jenom posloužím té ideji, ale musím to umět rozlišit, co je idea správná, co je špatná. Spousta lidí slouží špatný ideologii a myslí si, že to je vlastně dobře. Že? My se musíme naučit rozlišovat. Takže Boží království spočívá v tom, jak říkal Ježíš, že my sami všecko v sobě objevíme. A to se ještě pořád nestalo. Že? Pořád se to jako buduje externě. Pořád čekáme velkého panovníka, posledního císaře, mesiáše a pořád nechápeme, ale že to je mužský svět, který potřebuje furt nějakou navigaci, nějaký plamen. Že? Nějaký mější formy, ale tak naštěstí už to fakt se překulilo do toho systému, že teď to jde tím směrem dovnitř, díky novému eonu. Že? Tak já věřím tomu, že se to prostě převádí tímto způsobem, jakoby podle zákonů božích, podle pozemských zákonů. A co mě teda hodně těší, že už se objevují první rytíři, kteří vlastně chápou službu dámě, ale ne jako nějaký servilní jakoby počin, ale že vnímají tu duchovnost těch žen a vnímají to, jak jsou vlastně oni jako omilostněni tím, když ta knižka jim tu moudrost, milost předá. Objevuje se prostě první už tendence mužů, kteří nemusí jako mít flintu anebo se nevohají mečíkem. Oni to vnímají, jsou to z nich duchovní rytíři. Takže já vnímám, že najednou se to vrhne i na ty muže, kteří začnou vnímat ty věci trošku, začnou být trošku poučení i v té historii, protože my tu historii trošku jsme jako pomíjeli a ona nás vlastně učila, už celé překlopilo, že jo. Historie teďka je pro nás jakoby informační servis, my se bez toho neobejdeme, ale ne kolem data nebo nějakých panovníků, ale tomu odkazu. Takže pokud se začneme věnovat odkazu našich národů, tak se v nás znovu startuje to Boží království, který chtěl samozřejmě i Hus, který chtěl se Karel, který chtěl, všichni chtěli tu obrodu. Nebyla ještě správná doba, ale oni zadělali. My jsme vlastně jako pokračovali předky, úžasný předky. Já říkám, dokud budeme hrdí na své předky, na jejich odkaz, tak nemůžeme v sobě nic zbudovat, nemáme žádný kořen. Já jsem vždycky byla kosmopolitní. Ale v poslední době vnímám, jak se hodně lidí vrací z celého světa, jako je to tam takzvaně volá, protože oni cítí, že teď nastala doba, kdy musí projevit své kořeny. Že? A není to o tom, o nějakém externím léčení národa, je to prostě o tom, jak se pociťují. Buď jako kněžka žena, nebo žena, která je schopna vyzářit odvahu, kvalitu, a muž jako duchovní rytíř, který je ochoten pochopit, že to je symbioza na úrovni, že tak dělej, co umíš, ale
pojďme se to podívat s optikou duchovního rytířství a bohyně Matky Země. Že? To je jediná cesta, to tak vnímám. Takže to, myslím, že to máme v sobě, takhle to bude postupně zrát. A jednoho dne to v nás jako převáží, ale jak se tomu postaví ostatní svět, zná nás tady zadupe, podobně jako to bylo za Husitou, nebo jako to bylo na Bílý hoře, těžko říct. Ten svět externí je velmi mocný. Budeme věřit, že boží zákony jsou silnější. Jistě přichází ta doba a já v to věřím. Teď je sice očistný rok, velmi očistný rok, který nikoho nevynechá, ale od příštího roku se to pomalu začne zase obracet. Ta očista je taky důležitá. Určitě. Mně připadá jedna věc, že jako já už takhle nevyhlašuju žádné konkrétnosti, protože já jsem se navykla nechat tomu volný průběh. To je nejlepší. Jako vlastně vnímat to, že já se zasloužím o to, že nebudu podléhat falešnému ani nepravdivému. Nebudu to ani spolužit, ani to nebudu posilovat. A budu věřit tomu, že svůj kanál vyčistím, myslím tím svůj kanál, stahovací, a tím posloužím nejlépe. Jo? To je úplně nejlépe, co můžu dělat. Takže v té nádhře harmonie a kráse, když se takhle postaví každý člověk, neříkám, že to je jednoduchý vždycky, tak najednou těch zářičů bude víc a můžeme se bavit o nějakém božím království, které máme v duších. A to je možná ta forma toho Jeruzaléma nového, nebo toho éry, kdy vlastně se máme do této etapy dostat sami svým vnitřní změnou, alchymickou proměnou, protože to je opravdu otázka vnitřní proměny. A my to furt nechápeme. Furt hledáme nějakou externí pomoc, nějaký mimozemštěl, nemáme koho, jakýho víra, že jo? Ne, vůbec ne. My vůbec nemáme potřebu, aby to tady pomáhal, dokud se my neproměníme. Pokud nám to pomůže, tak je to jako s černochama, dá nám jídlo a pak nás ovládne, že jo? Znemožní nám svobodný vývoj. Já říkám vždycky, svobodný vlastně volba člověka je jediný jeho privilegium, který na kterém nesmí nikdo šahnout. Ani nahoře, ani dole. A svobodná volba znamená, že já vnímám božské ideje a já volím. Tato svoboda na zemi v té dualitě je naše jediné, prostě řekla bych, božské právo. A pokud nám to nechce prostě omezit, to už je jedno formu nějaké pomoci, jestli z kosmické lodi nebo z jiného sektoru, tak je to porušení našeho základního práva svobody. A to já teda jsem tvrdě proti. Obzvlášť, když vidíš sama v dějinách, co to způsobuje, co to udělá s národem, s člověkem. Každý majetek, každá pomoc, všechno, co je myšleno dobře, tak bývá často obráceno v pravý opak. Ještě templáři, že jsme o nich takhle hodně hezky mluvili, když si představíme, jak ta éra končí, že vlastně to je to lobování vlastně o majetek, pozice. Tak kde se ztratila templářská idea, že jo? S tím prvním kruhem vnitřním, kam se přenesla, že jo? Zase samozřejmě to je v nás, kteří to slyšíme. A to je pořád aktuální. My to můžeme kdykoliv uslyšet. To, co je právě, tak slyšíme, pokud máme samozřejmě čistý kanál. Jak se už dávno říká, peníze kazí člověka, nic se na tom bude, že? Tak s tím neumí správně zacházet. Majetek vždycky, hromadní majetku je to, co člověka, to je to první z cestí, že jo. Proto všechny ty zasvěcenci touží po tom nevlastnění, že jo, po té chudobě, po té askeze, protože oni znají tu nástrahu toho materialistického světa, toho materiálního světa. My nemůžeme žít jako mimo materialistický svět, ale nemůžeme tomu dát tu pozornost, kterou to po nás jako chce dát. No. Takže to je pořád dokola, stejný pravdy stočí dokola. Ano. Hanko, když to tak pozoruju, tak mám takový pocit, že vždycky někdo zvenčí nám sem do téhle kotliny přijde říct, že máme nějaké poslání a že vlastně jsme tady místo vyvolený. Já jsem ještě v podstatě, ty jsi říkala, že to přišlo z Byzancie. No vlastně, nebo to, že... ono už to jde vlastně, ono už tady od té éry vlastně toho působení těch apoštolů, že jo? To už vlastně to už je linka, která se táhne jako apoštolská, ale apoštolek, já ho mohu říkat o Máří a o těch ženách, apoštolkách, ne o mužích. To se vlastně už táhne vlastně z té Sýrie, když se vezmeme, že to už je stará tradice. Vlastně my jsme tady byli, Velká Morava měla syrské datování, naše vazba na východ byla evidentní na Perzii, že jo. Čili naše nejstarší kořeny jsou spjaty s tou dávnou historií toho vlastně poselství, toho grálu, když řekneme, že Máří můžeme spojit s tím poselstvím, jako symbolicky řečeno, tak my máme ty kořeny jdoucí až tam. My je nemusíme hledat na západě, v nějakém Avalonu nebo někde. My máme de facto spojené s tou
autentickou tradici na tom východě, protože naše země jsou s tím logicky přes ten slovanský sektor propojený. Že? Takže proto já to vidím, jako že to je prostě přímá linie. Já tím jenom chci říct, že i mně se stalo, že kolikrát sem přijeli lidi z Ameriky a z Itálie a tak dále, co i duchovní lidé, a sami nám tady říkali, jak moc je důležitá tahle část Evropy, nebo tohle ten prostor, v kterém žijeme. Zajímavé, že my sami... Nám to chodí říkat. No, nám to chodí říkat. To necítíme. My to asi musíme slyšet z úst někoho jiného, abychom tomu uvěřili. My asi sami nemáme tolik důvěry po těch všech zkušenostech sami v sebe. Já bych řekla, že to tás teprve čeká, to uvědomí si toho svého jaksi vyzařování. Protože když nám to říkají kolem dokola a vlastně nás v tom ubezpečují, tak... Dokonce nás o tom přesvědčují. Tak v tom případě my si nakonec uvědomíme, že vlastně jo, tak je to potvrzení. Tak asi opravdu člověk potřebuje potvrzení. Já jsem sama zjistila, že když mi něco přijde a já to nemám stvrzený, jako nějak, tak sama mám trošku ostražitost, zda to je pravý sdělení, zda nejsem moc namyšlená třeba, když to takhle jako chci myslet si. Možná v tom brání nějaká jistá forma jako nedůvěra skromnosti, že my zkusme si představit, že si řekneme, jak to mají třeba jiné národy, hrdě řeknou, já jsem vyvolený národ. To přece známe od Židů, že jo? To není něco, co by nás jako teda, nám připadalo moc jako pozitivně. Jak se taky dopadlo, že jo? No tak to by připadalo, že tak trošku špatně, že jo? No Němci si mysleli to samé, nebo? To se vždycky tyhle národy myslej, ale necítí to, že jo? Takže já si myslím, že je mnohem lepší ty věci vyzařovat a třeba nevědomě, trošku nevědomě, než se po ten prapor jakoby egocentricky jakoby přihlásit. Než se přidat tomu egu. Já si myslím, že to je čistší verze být o tom přesvědčován ostatními a pak tomu uvěřit, to pocítit, než to vzít jako vlajku, nějaké vyhlášení. Jo, když to je přece ostrašující případ, je židovská vyvolenost, že jo, to když člověk vidí, tak se říká, a jako, to je právě ten problém, to nás možná právě vnitřně odpuzuje, že jo. A nebo Němců, to už je jedno těch národů, které toto prapor chopili a pod ním se pokoušeli, jak si vládnout. To nejde. To musí vnit jiným způsobem. Ta duše to takhle nemá. Duše je skrytá. Duše nepotřebuje vyhlašování. My to prostě musíme pocítit. A všichni moudří lidé a zasvěcení lidé nehovoří o těchto věcech. Oni to prostě žijou. Přesně tak. Takže tam bych viděla odpověď. Takže ať tam sem chodí říkat, já jsem vždycky šťastná, když mě o tom někdo přesvědčuje. Že? Protože ten moment vím, že to je autentický. Ano. Je to hezky, když takhle ta věc přichází. A navíc ještě potřeba jednu věc říct na závěr, možná, jestli teda můžu, že čím dál tím víc lidí v mém okruhu začíná pocitovat půzení, jak se spojovat s naší historií, s našimi osobnostmi, vnímají tu důležitost. Jo? A tím pádem mi to ukazuje, že to jako vlastně se to děje, už to děje. A pokud to celé ještě zasvěceno z vyšších míst posvěceno, že vlastně my to máme jakoby osudově připravené jako podle vyšších zákonů a ne našich lidských, tak pak je to prostě úžasné, že můžeme tu věc pozorovat a posloužit té myšlence. Jenom posloužit. My nemůžeme tu věc chtít zorganizovat. Můžeme jenom posloužit té myšlence. Hanko, moc ti děkuji. Já myslím, že diváci budou mít teď o čem přemýšlet nebo na co se ladit. A... Doufujeme, že budou přemýšlet o tom. Těším se na lepší zítřky, které věřím, a těším se na naše další setkání. Já taky a děkuji za vaši práci, že ji děláte. Snažíme se. Taky děkujeme. A za tvoji práci, kterou děláš. Myslím, všichni že pro děláme, národ děláš nemálo, opravdu. Všichni děláme, co můžeme, abychom se stali zářiči. Ano, ano. Řekla bych těmi ne lampami, tlampači, ale zářiči. Takže tak. Jo, snažíme se, viď.